chtěl bych tímto přivítat paní Nováčkovou k nám na podium. Dětství je voda živá, nikdo nám nebrání, nabratí do dlaní, čas je vyškalstvá. Dobrý den, děkuji za přivítání. Tak. Aha. Tak. Tenhle ten text je starý asi 60 let. Koloval tak po internetu, různě jsem se s ním setkávala. A on opravdu vystihuje podstatu. On opravdu popisuje, kde jsou ty kořeny z toho, jaké budeme mít sousedy, jaké budeme mít kolegy, jaké budeme mít vedoucí. Protože to, v čem dítě žije, toho v podstatě formuje. Ale netýká se to jenom rodiny, jak by se na první pohled mohlo zdát. Ono to opravdu se týká velice, velice školy. Pan Šeštek tady vyzýval k diskusi o škole. Je jí velice třeba, zatím teda ta diskuse se občas rozvíří tak kolem maturit, že jo, nebo jestli se má zavést sexuální výchova na škole, nebo nemá, ale ono to absolutně nejde k podstatě. Ta podstata není jenom v tom, co učit, ale taky jak učit a hlavně v jakém prostředí učit. Bohužel stále mnoho lidí si myslí, že je celkem úplně jedno, jak to ty děti naučíme. Hlavně, že je to naučíme. Jedno to opravdu není. Ten slogan, že účel světí prostředky, opravdu má velice neblahé důsledky. Já bych se chtěla v tom dnešním příspěvku zaměřit opravdu na to, že to, jak učit, je velice podstatné. Myslím si, že každý z vás má nějaké povědomí o stylech výchovy. Tady vidíte styl autoritativní, styl permisivní. Permisivní znamená vše dovolující, taková ta anarchie. Zřejmě máte tušení, že existuje třetí styl výchovy, ať teda ve škole nebo v rodině, a to styl respektující a styl demokratický. Otázka je, kam na tuto přímku bychom ten demokratický nebo respektující styl umístili. Kdo si myslí, že by to mělo být spíš tak na levo k tomu autoritativnímu? Kdo si myslí, že bychom to mohli spíš umístit napravo k tomu vše dovolujícímu? A kdo si myslí, že by to mělo být úplně někde jinde? A vy jste moji lidi. Přesně tak. Někam jinam, protože to má úplně jiné parametry. Víte, vlastně jako ta přímka, autoritativní a permisivní na těch koncích, to je přímka moci a represe. A když se na to podíváme z hlediska třeba pravidel, které jsou velice důležité ve výchově, tak nám vyjde, že v autoritativní výchově ta pravidla stanovují jenom ti dospělí, u permisivní nikdo, a u toho respektujícího stylu tam to nemůže být jako někde dopředu, že jo? Tam je to prostě jeden autoritativní, nula permisivní, a u té respektující demokratické výchovy vlastně by se na těch pravidlech měli podílet všichni, koho se to týká. Zrovna tak je to proto, kdo ty pravidla vlastně má plnit.
autoritativní výchova znamená, že ta pravidla platí úplně teda pro všechny jiný, ne pro ty, kteří to vydávají. Permisivní zase teda nula, pro nikoho neplatí, žádná pravidla nejsou. A v tom respektujícím přístupu, demokratickém přístupu, tam ta pravidla platí pro všechny. A všichni se na jeho na jejich vytváření podílejí. No, většina lidí, bych řekla, ani by tak neměla až tak potíže s tou demokratickou nebo respektující výchovou, pokud ty děti dělají to, co po nich chceme. Problémy začínají, když ty děti nedělají, co mají, nebo dělají, co nemají. Tak tam se v podstatě ti lidé opravdu cítí oprávněni sáhnout spíš teda jako k těm autoritativním přístupům. Ještě jenom pár slov na konto teda té permisivní všedovolující výchovy. Ono to není jenom o tom, že děti bez hranic jsou protivné a dělají vlastně problémy lidem kolem, ale ona výchova bez hranic děti strašně přetěžuje. Emočně, kognitivně, ty děti si nevytvoří dostatečnou sebeúctu. Takže to jenom jsem potřebovala říct, aby bylo jasno, že respektující a demokratická výchova nevede jako k výchově bez hranic, jak je to někdy teda nesprávně chápáno. Občany demokratického státu a budoucí svobodné pracovníky opravdu nelze vychovávat nedemokratickými přístupy. A ona vlastně, ta tradiční škola, je na tom mocenském totálně založená. Tam je to prostě alfa a omega. Teďko se pustím do vysvětlení mocenského modelu, abychom lépe porozuměli, v čem to vlastně spočívá, jaké to může mít různé formy a hlavně jaké důsledky. A aby vás to taky nějak podnítilo k tomu, abyste se víc o ty nástroje, kterými se ta respektující demokratická výchova dá realizovat, zajímali. Takže vidíte tady piktogram velkého a malého panáčku. Je to vztah. To můžou být dva dospělí. To můžou být dvě stejně staré děti. To může být samozřejmě dospělý a dítě. A dokonce i čtvrtá možnost je, že to ten velký panáček může být dítě a malý panáček dospělý. Obvykle na seminářích pro rodiče říkám, víte, to jsou typicky ty situace, kdy vám to dítě nepapá a vy se snažíte všemi prostředky ho k tomu donutit. Ono je tím velkým panáčkem v té chvíli. Další důležitá věc je, že ta šipka mezi tím, teďko se budu zabývat opravdu tím, že ten velký panáček je dospělý a malý panáček je to dítě a že jde teda jako o výchovu. Ta šipka tady znázorňuje vlastně hodnoty, normy, to, co důležitého, to, co to dítě chceme naučit. Takže i ve jménu těchto dobrých úmyslů si spousta lidí myslí, že nezáleží na tom, jakým způsobem to ty děti naučíme. Záleží. Jeden z nacistických zločinců souzených v Norimberku vydal nějakou autobiografii, kde hovořil o tom, že jeho rodiče mu vždycky zdůrazňovali, že slabším se nesmí ubližovat. Ale byla to typická autoritativní výchova, dokonce jako s řadou tělesných trestů. Takže když je rozpor mezi tím, co v podstatě, co se hlásá, a tím, co zažíváme, tak platí to, co zažíváme.
Další věc ještě je, že ten mocenský vztah nemusí být jenom přes ty tělesné tresty nebo tresty vůbec. Ono to může mít i na první pohled celkem příjemnou formu, a to, když to dítě chválíme a odměňujeme. Odměňovat a chválit může ten, kdo je v tom vztahu mocnější. Takže co v podstatě má za možnosti ten velký, ten malý panáček? Když se ptám na seminářích lidí, po čem touží ten malý panáček, tak semhle tamhle zaznívá, že touží být jakoby na stejno s tím velkým. Jenomže když je to opravdu dítě vychováváno mocensky, tak to dítě vlastně ani netuší, že má o tohle usilovat. Takže většinou touha malého panáčku je, aby se to otočilo. Aby ono aspoň někdy mohlo teda být tím velkým panáčkem. No a vlastně jsou jenom dvě možnosti, a sice, že buď jde ten malý panáček do vzdoru, anebo teda jde do poslušnosti. Ani jedno, ani druhé není v pořádku. Abychom si rozuměli, tak je třeba si vyjasnit, co míníme poslušností. Znamená to jednoznačně podřídit se druhé osobě v mocenské pozici. A má to obrovská rizika pro osobnostní vývoj, pro pracovní oblast a samozřejmě i pro celou společnost. Poslušní občané jsou snem každého diktátora. No a ten protipól není neposlušnost. Ten protipól, žádoucí protipól, je zodpovědnost. U poslušnosti je to podřídit se. Tady vidíte, že to je řídit se. Zatímco u poslušnosti tam nutně museli být dva. Jeden v mocenské pozici a jeden v té podřízené pozici. Tady u zodpovědnosti je už člověk jenom sám za sebe. A podmínkou toho je respektující vztah. Ačkoliv jsou tam stejně velcí panáčkové, tak vlastně nemůžeme hovořit o stejnosti, ale spíš o respektu, o to, že to dítě není něco méně cenného, i když nemá ještě svůj vývoj ukončen. No a jak to teď dát do souvislosti se školou? Vždycky se uvádí, že kvalita učitele, to je to rozhodující. Takže vlastně jako učitelé by opravdu měli být školeni, nebo teda měli by mít povědomost právě o tomto přístupu. A chci ještě teď v krátkosti ukázat, jak postoj k dětem, buď mocenský nebo respektující, v podstatě ovlivňuje opravdu to, co se v té škole děje. Tady jsou takové nejžádanější vlastnosti těch zaměstnavatelů v inzerátech prezentovaný. A já jsem se teda za tím zamyslela, třeba ta první z toho, ta samostatnost. Jestliže učitel má mocenský postoj k dětem, tak na prvním místě u něj bude kontrola. On bude stanovovat ta pravidla. Hodnocení jako významný mocenský nástroj si ponechává jedině ve svých rukou. Hodně používá hodnocení osoby, veřejné srovnávání. Dělá často věci za děti, protože jim nedůvěřuje, že by to mohli teda udělat dobře. A vidíte, ve stejné školní situaci učitel s tím respektujícím přístupem staví na důvěře. Pravidla vyvozuje společně s dětmi. Dává kritéria, takzvané kritériální hodnocení, učí děti sebehodnocení, což je strašně důležité, abychom nebyli závislí na tom, co nám kdo řekne o naší práci.
přibírá děti k rozhodování, nerozsuzuje jich konflikty, nechá je řešit samotné. Takhle by se vlastně dalo jít dál a dál u všech těch žádoucích vlastností, které potom tak jako chceme v tom pracovním procesu. A ono to opravdu, alfa a omega je to, jestli ten učitel má k těm dětem mocenský, anebo naopak partnerský přístup. Děkuji za pozornost.